Dobrý podvečer přítomným a současně tímto zahájím veřejné zasedání zastupitelstva obce Mírov. Veřejné zasedání bylo řádně svoláno, tak jak nám to ukládá zákon obcí číslo 128/2000 sbírky. Konstatuji, že zastupitelstvo obce je usnášení schopné, omluvená je paní Rita Hinková ze zdravotních důvodů. Zápis dnes provede paní Hanka Slejskalová, ověřovatele zápisu pan Wolf a pan Cikora. Může být? No. Tak, děkuji. Takže přečtu program. Za prvé zahájení, které teď probíhá, za druhé rozpočtová opatření, za třetí rozpočet mateřské školy, za čtvrté rozpočtový výhled mateřské školy, za páté rozpočtové provizorium, za šesté žádost programu obnovy venkova schválení podání dotace, za sedmé dodatek ke smlouvě s vodohospodářskou společností Šumperk, za osmé vyhláška odpady, za deváté kupní smlouva stavební pozemek, za desáté Natura Verde zelený bytovky smlouva, za 11. smlouva válečné rovy s agenturou RPA dotace, za 12. nájemce místního koupaliště, výběr nájemce místního koupaliště, za 13. nájemné za užívání hrobového místa na občanské hřbitově platné od 1.1.26, za 14. žádosti, za 15. různé, za 16. závěr. Musím se zeptat, zda má někdo z zastupitelů programu připomínku či doplnění. Pokud tomu tak není, ptám se, kdo je pro postupovat dle předloženého programu. Dobrá, děkuji. Ještě bych chtěl teda připomenout panu Cikorovi, pokud se natáčí, tak byste měl oznámit, vlastně to natáčí, jak bude nakládáno se záznamem. V souladu se zákonem o ochraně osobních údajů má povinnosti vás informovat, že zasedání veřejného zastupitelstva je pořizován audiovizuální záznam, který bude následně v souladu se zákonem zveřejněn na sociálních sítích. Proti pořízení a zveřejnění záznamu, tedy případnému zpracování osobních údajů, mohou přítomní podat námitku dle článku 21 obecné nařízení o ochraně osobních údajů. Děkuji. Tradičně bylo námitku proti zveřejnění. No, tradičně to zopakuju, zveřejňovat to nemůžete, ale jdeme dál. Tak, díky. Poprosím tedy bodu číslo 2. Počkáme. O předložení krátké rozpočtových opatření. Takže byly vydány dvě rozpočtová opatření číslo 9 a číslo 10. K rozpočtovému opatření číslo 9 jsme z rezerv museli navýšit ostatní služby skrz geometrické plány. Museli jsme také navýšit příjmy na VPP pracovníky. Položkově jsme převedli z oprav kulturního domu na plyn kulturního domu. Položkově jsme převedli výdaje knihovny. Do příjmů i výdajů jsme přidali schválení úvěr na cestu a z rezerv jsme museli navýšit služby na elektronické komunikace. A opatření rozpočtové číslo 10, tak tam jsme navýšili příjmy z daní a navýšili jsme výdaje na platby a zdravotní pojištění na prodloužené pracovníky VPP. Děkuji, samozřejmě platí jako vždy. To říkám, že pokud by zájem o vyšší seznámení, podáme vysvětlení na Přistoupíme k bodu číslo 3 a to je rozpočet mateřské školy. Rozpočet mateřské školy jako příspěvkové organizace obce Mírov je nepopsatelně jednodušší, než má obec samotná, mají ho více stabilnější, nebo spíše mělý, než se v současné době stala změna o financování pedagogů, jak jste všichni slyšeli. Rozpočet mateřské školy se schvaluje samostatně již asi 4. rokem. Předtím se schvalovala součástí obecného rozpočtu. Nejvyšší položkou jeho rozpočtu je mzdová položka, kterou kompletně do letoška hradilo MŠMT, ten ministerstvo školství. A jak jistě víte, jak jsem říkal, tak nepedagogické pracovníky od roku 2025 zákonem přechází, nebo tato povinnost placení přechází na zřizovatele, tedy v našem případě obec.
ten hradí mzdu, ale zaměstnanecký poměr zůstává v mateřské škole jako příspěvkové organizaci. Asi lze o tomto modelu diskutovat a zřejmě do budoucna to zná změn. Zatím to ale takto je, stát to takto bez velkých diskuzí, přes odpor měst a obcí tak to nastavil a musíme se tím řídit. Jako kompenzaci nastavil nově rozpočtové určení daní do sdílených daní obcím, navýšení procentuální na žáka v dané obci. Existují k tomu samozřejmě nějaké výpočty, které budou sloužit jako podkladový materiál pro sestavování rozpočtu na následující rok. Jo, ale jestli k tomu takhle jako dojde, tak to uvidíme asi až na konci roku příštího. Naplněnost bude taková, jak vykladuje stát. Rozpočet z mateřské školy se v uplynulých letech ustálil na položce kolem 300 000. Pro letošní rok je tímto opatřením navýšeno o 380 000 na mzdu nepedagogů a o takzvané onivy pro i pedagogy. To znamená, že je to jakoby činnost, která sice souvisí s pedagogama, jakoby školení, ochranné prostředky, nějaké pomůcky a podobně, ale je to zahrnutý tady do té kategorie s nepedagogem. No, takže to je nejen tam zda, ale i ty souvisí nějaké služby kolem pedagogů. Tato částka by měla být plně kompenzována do obecního rozpočtu, ale jak jsem říkal, skutečnost bude jasná až při tom naplňování toho rozpočtu daného roku. Rozpočet byl řádně zveřejněn, zastupitelstvo měl k dispozici, má k tomu někdo dotaz či připomínku. Pokud tomu tak není, usnesení bude, že zastupitelstvo obce Mírov schvaluje rozpočet příspěvkové organizace Mateřská škola Mírov na rok 2026 ve výši 2 640 000, z toho od zřizovatele 675 000 předložené znění. Tam si jde pro. Bod číslo 4, rozpočtový výhled mateřské školy. Legislativa nám ukládá vytvořit a zveřejnit, tak jak u obce, tento rozpočtový výhled. Takže tímto vytvořili rozpočtový výhled příspěvková organizace na léta 2027-2028. Zpravidla se zpracovává na 2 až 3 roky. K tomuto případě je to tedy na ty roky 2027 až 2028. Na příští rok 2026 mají výhled ještě platný. Je to tak dlouho dopředu, nařizuje to nějaká legislativa. Je to dokument o předpokládaných příjmech a výdajích organizace. Stávající situace v mateřské škole se zdá být velmi stabilizovaná, co se týká dětí. Mají jich zatím dost a i výhledově, že by jich mohlo být dost. A nemusíme řešit, tak jako v minulých letech, takzvanou výjimku. Zřizovatel. Rozpočtový výhled byl zveřejněn, zastupitelé měli k dispozici materiály na dnešní zasedání. Má k tomu někdo dotaz či připomínku? Pokud tomu tak není, usnesení bude, že zastupitelstvo obce schvaluje střednědobý rozpočtový výhled příspěvkové organizace Mateřská škola Mírov na roky 2027 až 2028. Tam se jde pro. Děkuji. Bod číslo 5, rozpočtové provizorium. Teď každoroční záležitost. Rozpočtové provizorium schvalujeme každoročně v závěru daného roku. Pokud to někdo sleduje, činí tak většina malých obcí. Města naopak většinou je rozpočet na následující rok schvalují řádný, ještě v tom samém roce v prosincu. Města
disponují vyššími objemy finančních prostředků, jsou na ně napojeni více příspěvkových organizací než na nás a ty potřebují mít takový stabilnější předpoklad příjmu. Města také mají své odbory a tajemníky, kteří tento rozpočet připravují. U obcí našeho typu je to většinou 1:1. Rozpočty se také v tomto složení připravují. Víme ale již při sestavování rozpočtu na další rok, zase naplnil ten předpoklad toho roku minulého, takže se to dělá jakoby lépe, než když nevíme, jaká je naplněnost v listopadě, prosinci. Přečtu pro přibližní pravidla rozpočtového provizoria, která byla sestavena, která se budou schvalovat. Pravidla rozpočtového provizoria hospodaření obce Mírov na počátku roku 2026. V důsledku neschválení řádného rozpočtu obce na rok 2026 zastupitelstvo obce Mírov stanovuje obecná pravidla rozpočtového provizoria, a to tak, aby bylo zajištěno plynulé hospodaření obce. Zastupitelstvo obce schválilo rozpočtové provizorium ve výši 1/12 podílu skutečných příjmů a výdajů roku 2025. Podkladem pro stanovení příjmů a výdajů bude výkaz FIN stejného období předchozího roku. Dále kapitálové výdaje ve výši přijatých účelových dotací, nedokončené investice roku 2025 a realizace plánovaných investic na rok 2025. V období rozpočtového provizoria provádí obec tyto činnosti. Obec hradí jenom nejnutnější výdaje zabezpečující provoz obecního úřadu obce, přednostně poskytuje příspěvek vlastní příspěvkové organizací, hradí závazky vyplývající z již uzavřených smluv a hradí výdaje související s nečekanými událostmi, například živel a havárie. Rozpočtové provizorium platí až do doby přijetí a schválení řádného rozpočtu. Rozpočtové příjmy a výdaje uskutečněné v době rozpočtového provizoria se stávají příjmy a výdaje rozpočtu po jeho schválení. Toliko k rozpočtovému provizoriu. Má k tomuto někdo dotaz či připomínku? Pokud tomu tak není, usnesení bude, že zastupitelstvo obce Mírov schvaluje pravidla rozpočtového provizoria obce Mírov pro rok 2026 v předloženém znění. Tento postup bude do schválení řádného rozpočtu. Tam se bude pro. Děkuji. Žádost do programu Olomouckého kraje, takzvané POV Olomouckého kraje, je dotační titul, který Olomoucký kraj vypisuje každý rok. Má v průběhu času menší změny, ale hlavně v přidělení finančních prostředků. Odvíjí se to hlavně od vedení kraje, jaké má priority vedení kraje. Ale v počtu 402 obcí našeho kraje se nikdy nepokryje jakoby ty požadavky všech těchto obcí přihlášených. Oni si všichni nepřihlasují, se přihlasují tak 1/3, ale i tak to nepokryje. Naše obec se v tomto programu zapojuje každý rok. Poslední 4 roky jsme byli velmi úspěšní. Kdo z vás sem chodí, tak to určitě ví, že jsme 3 roky dostali po sobě na tuto budovu v rámci nějakých energetických opatření. V letošním roce jsme to víceméně zkusili a opět to vyšlo, takže po 4. je celkem zázrak, když jsme dostali, ale bylo to dobře, protože jsme spokojili s tím na střechu na budově bývalé základní školy a dílo je už hotovo a ještě se do konce roku investuje. Úplně nejsme dohodnutí zatím na zastupitelstvu, co dáme v letošním roce. My dneska schválíme takovou obecnou žádost. Budeme se o tom ještě jako bavit. Určitě to ale budeme, nebo měli jsme to směřovat na opatření, buď to na kulturním domě, nebo na nějaké budově, která slouží jakoby více občanů, což ten kulturák třeba zrovna se nabízí, že ten slouží jako nejvíce, je využíván místní komunitou obecně a to také jsou jakoby body nejen energetické opatření, ale i jako to, že to dílo, které se z toho udělá, tak slouží potom více občanům.
podpora obecních budov, jako to je obecně kraj podporuje jako každý rok. Bude to i do budoucna, jak nám bylo řečeno. Je to tak řečeno i ze strany státu, alespoň to nyní tak deklarují. Otázka je, do jaké výše podpory a která to jako, jak to do budoucna jako bude. Stát už to ale meziročně snížil, nebo nějak jako během teďka nějaké poslední doby. V době před 3 lety to bylo 70% a nyní je to pouze 30% posledních výzvaz. Takže jakékoliv odkládání řešení oprav obecních budov bude bohužel pouze jenom dražší. Takže to jsme si pomohli například s budovou základní školy, že nespravujeme. To asi tak stačilo přiblížení. Zeptám se zastupitelů o případný názor, doplnění, připomínku. Ano. Chci se zeptat, proč schvalujeme obecní takovou nějakou žádost, když nemáme vůbec vybraný projekt. A proč neschvalujeme už rovnou projekt? Nepochopil jsem úplně, proč, co teď jakoby schvalujeme. Teď budeme schvalovat podání žádosti do programu obnovy Olomouckého kraje pro rok 2026. A co tam dáme, tak stačí, když se do ledna o tom pobavíme a to je jednoduchá žádost, kterou se chceme v lednu podáme. Takže když to dneska neschválíme, do ledna se nějak pobavíme, tak v lednu na veřejný bychom se mohli eventuálně domluvit, že bychom to teda mohli hlasovat na veřejný. Prosím? Zde nemusíme mít veřejný. Proto je to každý rok v prosinci. Dobrá. To není nic proti ničemu. Jo? Nebylo okolo veřejný, stačí. Někdo? Pokud ne, tam se usnesení bude, že zastupitelstvo se souhlasí s podáním žádostí do programu obnovy venkova Olomouckého kraje pro rok 2026. Tam se bude pro. Proti? Takže jo. My to jenom dodám, že my to ani schvalovat jakoby nemusíme, oficiálně už se to nepožaduje. Já to sem dávám jednak pro nás, aby jsme se o tom jakoby bavili a jednak pro veřejnost, aby věděla, že taková věc se bude dít. Takže potom se čeká několik měsíců a dozvíme se to až někdy v květnu. Takže tak, číslo 7, dodatek ke smlouvě s vodohospodářskou společností. Opět každoroční schvalování dodatku k původní smlouvě a tzv. Dohodě vlastníků provozně související kanalizací ze 2.7.2015. Pro přibližení situace týká se to naší kanalizace na části obce, kde byla zhotovena nová splašková kanalizace a tím, že jsme se napojení na již stávající ČOV majetku VAZ Čumperk. Jiná možnost tedy nebyla, ale musíme tím spolupracovat s touto společností a dodržovat víceméně jejich cenovou nějakou politiku. Jenom připomenu, že se nám přibližuje termín ukončení udržitelnosti příští rok projektu této kanalizace, jak jsem říkal, a že bude na stole a zastupitelstvo to bude probírat, zda nebude pro obec a pro občany lepší, pokud tuto kanalizaci nepředáme takzvané do správy, VAZky, protože jak víte, ti, kteří jste na tom koncu, kde se platí vodné a stočné zvlášť, tak je s tím celkem potom dohady a takové je to trošku nekomfortní. Ale to ještě přijde na podatek. No? To je jenom pro informaci. Vrátíme se s kvalitou tohoto dodatku, asi přečtu základní atributy z dohody, dodatek číslo 9, dohody vlastníků provozně související kanalizací z 2.7.2015.
mezi vodohospodářskou zařízení Šumperk, celou společností a obcí Mírov. Článek je na stanovení výše nájemného a stočného programu 26, vyúčtování nájemného. Odstavci 1 ve smyslu článku 14 a 11. Dohody se smluvní vztah dohody na výši nájemného za využití čističky odpadních vod Mírov pro rok 2026, které činí pro kalkulované množství 92 000 korun plus DPH. To je jako roční částka. No a teď je tady teda účtné stočné pro rok 26 v kubíku. Je to navýšený asi o necelý 3%, je to jakoby inflační nějaká záležitost. To bylo 89, tak 192 tisíc. Teď zastupitelé byli s tímto dokumentem seznámení, má k tomuto někdo dotaz či připomínku. Pokud tomu tak není, usnesení bude, že zastupitelstvo obce Mírov na smlouvě dodatek číslo 9 k dohodě vlastníků provozně související kanalizací pro rok 2026 předložen znění a pověřuje starostu jejím podpisem. Tam se bude pro. Děkuji. Vyhláška. Tímto bodě máme vyhlášku zastupitelstva obce Mírov o stanovení obecního systému odpadového hospodářství. Opět, toto je iniciáno především změnami převážně legislativními, ale i změnami konkrétními v naší obci, například, že přidáváme do tříděného odpadu komoditu textil, který nebyl dříve takto pojmenován jako samostatná komodita. Nebo upřesnění konkrétních kontejnerů na konkrétních místech. Jakože na tam někde bytovek jsou 3 modré a 2 žluté a podobná věc. No. Mluví se zde také o zapojení právnických a podnikajících fyzických osob do systému obce. Čisto asi nemusím, má to 3-4 stránky, je to celkem dlouhé. Moc by si tam neměnilo, tady ty 2-3 věci, co jsem jako říkal. Zastupitelé měli materiál k dispozici, bude veřejně dle platných předpisů zveřejněn. Každý občan bude mít možnost se s tím seznámit. Musím se ale zeptat, zda má k tomuto někdo dotaz či připomínku. Pokud tomu tak není, usnesení bude, že zastupitelstvo obce Mírov schválí obecně závaznou vyhlášku obce Mírov o stanovení obecního systému odpadového hospodaření s účinností od 1.1.2026 a ruší tímto vyhlášku číslo 1/2022 ze dne 24.5.2022. Tam si kdo je pro? Bod číslo 9, kupní smlouva na stavění pozemek. V tomto bodě máme další dobu připravovaný záměr obce odprodat stavební parcely. Je to v současné době poslední volná parcela obce pro výstavbu rodinného domu. V této chvíli máme to v programu v letošním roce již poprvé. V březnu letošního roku jsme schvalovali odprodej přes realitní kancelář. Byl to též dlouhý a složitý proces, nicméně nakonec to nevyšlo. Zájemci si to rozmysleli a odstoupili. Proto zastupitelstvo obce rozhodlo zkusit to prodat sami jako obec bez realitky. To se snad podařilo, zešel nám z toho zájemce, se kterým budeme dnes schvalovat smlouvu. Smlouvu a návrh na vklad nám připravila právnička Mikroregionu, paní magistra Ešman. Přečtu asi hlavní atributy ze smlouvy.
Kupní smlouva o prodeji nemovitostí, smluvní strana prodávající, obec Mírov 47 a strana kupující Vojtěch Bureš, bytem T. Novákové 276 Bystré. Uzavřeli kupní smlouvu o prodeji nemovitostí. Článek 1 odstavec 1, strana prodávající na základě svého prohlášení a výpisu z katastru nemovitostí ve svém výlučném vlastnictví uvedené ve svém výlučném vlastnictví uvedené nemovitosti, parcelu číslo 119/3 a parcelu 120/8. Po všech započítané jsou vlastnictví číslo 10 001 pro katastru území a obec Mírov. Předmětem smlouvy strana prodávající prodává převáděné nemovitosti specifikované článku 1 odstavec 1. Tento kupní smlouvy spolu se všemi právy a povinnostmi, součástmi a příslušenství za níž je vzájemně dohodnutou kupní cenu do výlučného vlastnictví strany kupující a strana kupující tyto převáděné nemovitosti specifikované článku 1 odstavec 1 kupuje a přijímá do svého výlučného vlastnictví. Strana kupující se zavazuje, že zaplatí straně prodávající za převáděné nemovitosti kupní cenu dle článku 3 této smlouvy. Dle článku 3 této smlouvy cena a způsob úhrady. Kupní cena převáděné nemovitosti byla smluvními stranami se dala ve výši 1 080 288 korun českých. Celá kupní cena bude hrazena stranou kupující formou bezhotovostního převodu z vlastních zdrojů strany kupující na účet strany prodávající, vedený u komerční banky a celé společnosti. Tolik asi. Ta smlouva je samozřejmě dlouhá, má 7 stránek. Je zde samozřejmě zakomponováno například povinnost pohledat se do 3 let, tak jak to měli všichni zájemci předešli, a trvalého bydliště na tomto domě. To byly důvody, kvůli kterým ustoupil ten předcházející zájemce, že z toho měl trošku obavy z těchto termínů. To by tak asi bylo všechno. Musím se zeptat, máte u mě dotaz či doplnění? Pokud tomu tedy tak není, usnesení bude, že zastupitelstvo obce Mírov schvaluje kupní smlouvu mezi obcí Mírov 47 a panem Vojtěchem Burešem, bytem T. Novákové 276 Bystré, na pozemky placení číslo 119/3 a 120/8, katastrální území Mírov za cenu 1 080 288 korun českých, včetně DPH a pouze starostovým podpisem. Tam se řekl. Bod číslo 10. Tak tento bod je částečně součástí revitalizace veřejného prostoru v okolí místních bytovek. Už tady jsme taky možná měli někdy v minulosti. Místní části Nové Sady. V průběhu léta proběhly přípravy na podobě osázení tohoto prostoru novou zelení. Firma, která pro obec již vyřizovala a prováděla výsadbu stromů, konkrétně na Mírovečku a podél nově zbudované cesty na místní komunikaci u 6 rodinných domů, vytvořila po dohodě s paní inženýrkou architektou Hanišovou osazovací plán. Ten se na společném setkání občanů, kteří zde bydlí, představil a dohodli se zde v rámci představení drobné změny. Revitalizace toho prostoru je rozdělena na 2 projekty, a to je samostatně zeleň a samostatně stavební činnost. Zde probíhají tzv. Inženýrské práce, včetně podání žádosti o stavební povolení. Dneska tam určitě nějaké dodatečné informace. V souladu s podmínkami výzvy se poskytovatel zavazuje pro objednání zajistit profesionální nápad výsadby, včetně rozpočtu, hotové, výběr nákladů včetně všech potřebných pomůcek, dopravu materiálu na místo výsadby,
realizaci výsadby včetně odborného dohledu, 3letou následnou péči, jejíž úkony jsou specifikovány v cenové nabídce, zastoupení dodavatele v rámci komunikace s poskytovatelem dotace, pomoc s kompletací podkladů pro podpis smlouvy a poskytnutí dotace či vydání příslušného rozhodnutí poskytovatele o přidělení dotace, vypracování podání žádosti o dotací a následné doložení realizace projektu. Služby a dodávky v oblasti výsadby zbraně budou předmětem plnění pouze v případě kladného rozhodnutí o přidělení dotace. To je tak asi všechno. Poskytovatel se na závěr výsadbu realizovat nejpozději do 31.12.2029. Zároveň doložen realizace projektu nejpozději do 31.12.2029. Celková cena díla předpokládaná je 2 172 000. Z toho obec hradí 20%, tedy 434 000. Ceny předkládané jsou v režimu agentury ochrany přírody a krajiny, v režimu tzv. Náklady uvedených opatření jako maximální. Jsme tedy před výběrovým řízením, je to něco málo, se ještě snížit, jsou to maximální. Výběrové řízení provede zhotovitel, na zhotovitele provedeme ve spolupráci s touto firmou. Předpoklady v zimních měsících. Opět zhotovitel ceny k dispozici. Poprosím připomínku, případný dotaz. Já bych měl dotaz. Jestli potřebujeme za prvé, já bych chtěl divákům říct, kolik to bude stát. Mohl byste nám říct, pane starosto, kolik to bude stát vůbec? Já se to materiály, 430 000, jsem to říkal. 434 583 korun. Nic víc. Nic víc? Ta údržba, to máme zdarma. Mně se to materiály rozložení do třech, ne? 116 000 korun za údržbu. Takže obec to bude stát 550 583 korun. Jenom aby jsme věděli, o které části se bavíme, ne o 430, ale o 550. Nezkoumal jsem to úplně celý. No to není tak, to je nasčítaný tady. Částka pro obec výsadba 1 300 000. A k tomu je teprve ta údržba. Takže dohromady je ty 2 miliony. A z těch 2 milionů stojí ty 434 včetně té údržby. Podívám se. Jestli ano, tak se omlouvám. Ale jenom ty stromy, tak jsem vzal prvních 5 položek a poslal jsem to 2 zahrádkářům. Poslal jsem to více, ale ne všichni odpověděli. A chtěl jsem jenom strom specifikovaný, co je tam, jenom ten strom, včetně kůl, bez zasazení, aby jsme si dokázali představit, kolik každý, kdo si přijedou Pražáci, tak určitě výsadba střemuje za větší peníze, a jestli to budou dělat tady lidi z Mírova, tak to bude určitě za menší peníze. A vyšlo mi to, nebo mě ne, ale kolegům, že dodání stromů, tady tahle firma, prvních 5 položek připomíná, 30 stromů. Za 30 stromů chcou 126 434 korun. Za 29 stromů, za 29 stromů. A dvě firmy, které mi to nacenily, chcou 32 000 korun. Tak jenom, jestli toto je jakoby, je to návrh, nebo co s tím jako budeme jako dělat dál, nebo už tady tahle firma, když to teď odhlasujeme, tak v podstatě je taková hotová věc za tuhle cenu. Nebo co my teď vlastně jako v podstatě odhlasováváme. Protože jste mezi řečou řekl, že ještě to budeme tendrovat, tak se ptám, jestli budeme tendrovat, nebo tohle už schválíme firmu, která nám to udělá za tuhle cenu. Máme firmu, která bude dělat administrativu s tím spojenou a zároveň bude výběrové řízení na zhotovitele. No tak
Jestli máte jako lepší návrh, jako Ne, já se ptám, co schvalujeme, abych byl v obraze. to, co se dostal do materiálech, tak chválím smlouvu o poskytování služeb a dodávek součinnosti. A dodávek. No. Takže slyším dobře, a dodávek? No, Takže tím pádem nebude žádný výběrový bude řízení. výběrový řízení. Tak když schvalujeme smlouvu o dodávce, tak tím pádem, kdo bude dělat to výběrové řízení, kdo se do toho může v podstatě přihlásit? Nikdo, když máme smlouvu už danou. Služby a dodávky v oblasti výsadby zeleně budou předmětem plnění pouze v případě kladného rozhodnutí a přidělení dotace. Takže já výběrové řízení nemůže být. Bude muset být výběrové řízení. Jako to, že vám někdo dodá stromy za 30 000 místo 120 nebo kolika, tak to je pěkný, a vy tam budete nasadit a 3 roky se nebudete starat. Počkejte, No. jestli bych teda mohl, tak já bych je teda těch prvních 30 stromů zasadil. Na zasazení je tam částka 90 393 korun. Tam se tady, kdo mi půjde pomoct, za jeden strom dostaneme 3117 korun. Zvedněte ruky, kdo půjde se mnou sázet ten jeden jediný strom. A máme jich dost, máme jich 30. Ale to je těch prvních 5 položek. Zvedněte ruku, kdo by chtěl se mnou začít sázet ty stromy za 3000. Nám stačí opravdu, když půjdeme ve dvou, paní, tak nám stačí jeden strom denně, co? A teď se nepředřeme. A když uděláme 2, tak bude i na pivko, co? My jsme dělali líp 30 zase. A tak, to jsou vály stromečky, tohle je něco jiného. No, vím, Jo. no, ale takový pínek. Ale jo, jenom říkám. Takže dodávka by byla dobrá, a jestli bych mohl poprosit, takže bych to za ty peníze rád zasadil. Ne, bavím se o prvních 5 bodů. Já jsem říkal, že jsem to nerozklíčoval cenu. No, tak ale tady je to předložené jako celek, takže to nejde. Já se ještě jednou se ptám. Tato firma s tímhle zněním odhlasujeme teď co? Že to bude provádět komplet celý. Včetně dodávky. Jako je to napsané v tom? No může se asi stát, Nemůže se stát. Mně to nevysvětlíte. Řekněte to lidem, aby to oni pochopili. Já už se to pochopil. Já vám říkám, že proběhne výběrové řízení, uzavřené výběrové řízení a na základě toho bude zhotovitel. Dělali to pro nás už jednou takhle. A to výběrové řízení dělá ta firma na tu. Už to No. Ano. No ano, tak jako teď pro nás dělá výběrové řízení a i Že dodal Na tady válečné se hroby. kdokoliv. jo. Což pak nevíme si udělat výběrové řízení na zasazení x desítek stromů. S tím, že by obec ušetřila. A z té ušetřené částky ještě dostaneme 80% dotací. Takže bychom se potom třeba nemuseli bavit o nějakých 500, dobře, 434 tisících, ale můžeme se bavit o tom, že to bude třeba jenom 300. Nebo ještě víc. Jde jenom o to, jestli se bavíme o téhle firmě, že něco jako my to předáme a ona nám to za tuhle cenu udělá. Byť je to jako dobrý, 80%, to je kvalitní. Super. Za mě teda ne, tam je i dodávka. Byl bych strašně moc rád, abych mohl dělat výběrový řízení, abych mohl ty firmy prostě pumpnout co nejníž a potom můžu já vybrat, mluvím za obec, můžu já vybrat tu nejlevnější nabídku. Ale ne, že to zadáme nějaké firmě. A ona si nějaká firma udělá svoje výběrové řízení. Franta za kolik to 600 a ty 900. Výborně, bereme tebe za 900. Za prvé to není absolutně transparentní. Ale vůbec ne. A za druhé ty ceny, které jsem vám teď říkal, nesouhlasím. A za třetí ještě, když už se bavíme, my potřebujeme tolik stromů.
My potřebujeme utratit necelého 500 000 korun do výsadby stromů. Je to perfektní, je to super. Nám padá v kulturním domě pódium. A tady se bavíme o podobné částce. A tady mají hlavu v lamentu. Ježíšmarja, to je peněz. A bavíme se tady o tom, jakože je to strašně moc peněz. Ale na zahrádkaření máme 500 000 sem, 500 000 tam. Super, úplně perfektní. Ale ještě bych mohl zmínit jednu jedinou věc. Bylo by perfektní, protože se to jmenuje Zeleň bytovky. Je to krásně popsané. Zeleň bytovky tady. Já bych jim tam dal ty stromečky a smrkový a rovnou bych je dal, jak je to teď na Vánoce, že bychom jim tam osvětlili ty stromečky. Protože ti chudáci, co tam bydlí, bavíme se tady už několik let o tom, že nemají ani veřejné osvětlení, ale budou mít stromy. To je určitě nadchne. To je 100%. To je obec určitě potěší. Ale před Vánocema, když jim je pěkně ještě nasvítíme, že by to vydrželo těch 3 králů, že by jsme jim zalepili hubu na pár týdnů. No, jak chcete. Jenom jsem zmínil můj osobní názor na tady tuhle věc, jestli to vůbec potřebujeme. A tady v téhle smlouvě jsem řekl už, myslím si, že dost. Děkuji za názor. Někdo? Já bych byl pro komunitní výsadbu. Jedna středy jo. To můžeš zkusit uspořádat, najdi si někde nějaký plac, můžeš to zkusit uspořádat, iniciativě se mezi nekladou a držím palce. No dobrý. Tak jak mě Česko chodí pořád týdny a ti samý. Tak. Takhle s Dukou jsem tady neviděl. No, taky jsme se mohli pobavit na to, protože ty jsi měl který pražský, těch stromů, nebo to za někdo z okolí, nebo kdo za 32. Ty, nevím. Nevíš. Mám to v počítači, sorry. Mám to tak, problém je jeden jediný, protože pokud ta firma to bude dělat a bude dělat výběrové řízení, tak samozřejmě je tam 80% dotace. To znamená, že veškeré zakázky tohoto typu jsou vždy nadhodnocené. Takže on potom z toho výběrového řízení může vypadnout cena nižší, nebo cena jiná, samozřejmě nebude obvyklá, jak tady u nás. No, a mám obavu, že to nedělám za ty peníze, jako když se ženám jak klidně. Já jsem se díval na tu výsadbu, co je myšleno na tu cyklostezku, potom tady za kulturák, jako dobře, to jako v pořádku, ale to je za mě, jestli teda to nechceme jít, tak jsme mohli být pozvaný do toho kulturního domu k těm bytovkářům, kteří tady nejsou, a klidně jim to říct, nechoďte do toho, jim se to zrovna líbí. Oni zrovna všichni řekli, že takhle by to vypadalo pěkně ta zeleň, oni s tím souhlasí, ví kde co bude, s tím, že budou za chvilku ty lampy. Na tom se taky dělá. Jo. Tak buď to zrušme, vyprdněme se na to a za mě to budeme vysvětlit těm lidem. to určitě. Za mě, já bych byl pro, aby se to tam začalo nějakým způsobem realizovat, protože opravdu se to slibuje více jak 15 let. Jako myslíš teď to veřejné osvětlení, doufám? Celkově i ta zeleň, i výkup těch pozemků, které se vykoupí až teprve teď. To nevím. No, Převedli na obec. převedli na obec, tak. Protože do té doby nebyli obecní, tudíž jsme tam v podstatě neměli co dělat. No, já to chápu jako v tom poměru, chápu i tvůj názor na kulturák, na pódium, to pódium ještě chvilku vydrží. A naopak tam se můžeme taky zaměřit na tím, že pojďme zkusit to pódium dělat. No, to jsou věci, které my můžeme udělat třeba zrovna sami. A máme na to kapacitu, máme na to lidi. Takže se stačí jenom domluvit, to můžeme úplně v klidu udělat jako brigádu. Tady s tím projektem jako zeleň a výstavba a potom ty následně ty stavební činnosti, to jsou ty parkové stány a podobně. To si myslím, že jako vůbec nedáme. Protože když jsme to udělali, tak už tady máme umělku hřiště vedle školy, který mohlo být za 3 miliony. Byla na to dotace 90%, nemáme. Zastupitelé nechtěli.
Mohlo být na kolonce tolik stání, tolik pozic pro auta. Máme kulový. Protože ono to bylo moc, nebylo to moc. Byla tady technika, byly na to možnosti, zastupitelé, kteří řekli ne. Tak to nedělejme. Pak se můžeme tady plácat po ramenu. Krásný, člověk bude dát. No, za 5 let to bude dělat za. Ne, jako já to nemyslím špatně, já vyjadřuji jenom svůj názor. Já děkuju, že to dobře. Nemusí s tím nikdo souhlasit, ale za tu dobu, co tady fakt děláme tady ty projekty, je to narovnocený, je to raketa, oni z té právě, oni přijedou. Oni řeknou, no, ale zaplaťte, tak to ale je. A proč bychom si nemohli najít levnější moravskou nějakou firmu? To nejsou Pražáci, oni jezdí peníze ze spodu, z Moravy. Tak taky drazí. Mají moravskou firmu, mají tam sídlo, to není, že to je pražská firma. Nevím, tak. Já to neobhajuju, jako to bylo nabídnuto, zkušenosti nějakou máme, to, co měli udělat, udělali, vyřídili, co měli vyřídit. Já podávám návrh. A teď se tam, nemohli bychom tady, víme, co budeme stavět, co budeme sázet, když už si nedohodneme, že to teda jako potřebujeme nutně. Víme, co budeme sázet, kde máme nějaký projekt vypracovaný k tomu, mohli bychom tohle dát někomu vyřídit tady na tohle dotace. Si myslím, my máme dneska 2 školy ženský, sedějou tady. Neříkám, že nemají co dělat, pozor. Ale myslím si, že pro 2 školy ženský. Tady tahle dotace neřeknu na Hřbitovou opravu, tam je to trošku složitější. Ale vyřízení dotace na pár stromečků si myslím, že by holky krásně zvládly. Jsme schopni si to vyřídit sami. A potom jsme schopni sami si říct, že si vybereme a uděláme, vytendrujeme místní, regionální, nějakou sadařskou firmu, která by nám to eventuálně zasázala. A nebude to stát 2 miliony, bude to stát 1,5 milionu nebo 1 milion korun a 80% z toho 200 000 korun. A můžeme jim taky dát, ať se nám to o to starají 3 roky. Mně to prostě, a kdyby řeknu úplnou blbost, a i kdyby to stálo o 1 milion korun navíc, my pořád vidíme těch 80%. Mně akorát štve jedna jediná věc, že to na 99% nepotřebujeme, ale to je můj osobní názor. Ale je nám úplně jedno, hlavně na dotace. Tak, jak jsme se bavili, dotační fond, k tomu tam byl už poslaný nějaká firma Alio, pamatuju si dobře, musím se podívat. Myslím si, že Alio to bylo, ne? Je to tak? Almio? To je další. Dneska ne. Ti nám nabízeli ty, jestli si dobře pamatujete, ti, co chodíte tady trošku pravidelně, ti nám nabízeli ty kelímky a popelnice a různé tady tyhle věci. A já jsem spočítal, že i bez dotace jsme schopni o 130 000 levněji to koupit. Bez dotace. Tak na co to máme? Já jenom zmíním, že i bez dotace jsme schopni to koupit. Ale levněji než s dotacema, tak proč to děláme? Ale to už je, to máme kliniku, to bude asi v únoru. Já jenom říkám, pojďme se na to vykašlat a pojďme si to udělat po své vlastní linii. Když už se to když už jsme se bavili a byl tady názor, kdo si jiný nevyjádřil, že nutně potřebujeme ty stromy. Já tvrdím, že ne. Že jsou tady určitě větší problémy než výsadba stromů. A pojďme si to udělat v rámci obce. Zažádat si o to, dostaneme, vybereme, vytendrujeme. Už nebude výzva. Nebude výzva a já to nedostupuju, sami jsme si to dovedli udělat. Ale taky o to můžeme čekat 5 let, za který na kamennou můžu, jsme čekali 6 let. Jo? A už taky to nebude výzva ta, která je na 80%, ale bude na 60%, nebo ještě na míň. Jako, a je to přesně to, co říkal Marek. Jako. To prostě tak je to postavený, tady ten systém. Teď se to nabízí,
To už se nebude nabízet. Já bych jenom myslím, že ten prognoz vlastně není úplně potřeba jako dramatizovat tady ten kulturál, kdy jsme teďka v bodě 6 schválili, že dáme žádost na program obnovy venkova. Tam taky nějaká možnost je, že bychom na ten kulturál, třeba konkrétně na to jeviště, nějakou kačku dostali. To proč bychom to tady měli mít pěkný, že? Když to může mít škody. Můžu se zase připojit z pléna, jo. Za prvé, nikdy se nepouštějte sami do vyřizování dotací. Planče to nám viděl. Dělal jsem v tom leta, utekl jsem z toho, protože to je akorát pakárna, státní muzerace, to jsou předem rozdělené peníze, všecko. Souhlasím s těma hovorama, jako že když to firma bude soutěžit, žádný, dneska se nic nesoutěží, dneska se všechno rozděluje. Nedělejte si iluze o tom, že bude-li to pro vás někdo soutěžit, je to ve váš prospěch a ve vašem zájmu. Ani náhodou. Ani náhodou, takhle to nefunguje prostě. To znamená, to je jedna věc. Druhá věc, hovoříte tady jako o tisících věcech. Jo? Pokud jsem se díval na web obce, tak obec má 4 strategické plány, podle kterých vlastně vůbec nic nepostupuje. Jo? Měli byste se rozhodnout, jako udělat si seznam věcí, vlastně, který obec chce. Otevřít tyhle 4 strategické plány, které jsou, když se na webu obce, má to desítky strán, můžete se tam dočít zajímavé věci. Myslím si, že v podstatě se z toho udělala možná jedna věc, možná 2, nevím. Takže tady z tohohle prostoru to působí, že vlastně nevíte, co chcete dělat, nebo co by obec nutně potřebovala a nejedete podle žádného farm plánu. Usuzuju i z toho, že vlastně před, já nevím, -4 zastupitelstva, když jste se bavili o střeše vlastně na staré škole, tak vlastně bylo zřejmé, že vlastně nikdo neví, co s tím barákem. Že? Jo? Ano, udělejme střechu, zastřeší se to, nebude tam týc, tím získáváte čas do budoucna, co s tím domem jako se vůbec by třeba chtěla dělat. Že? Jo? To znamená zase další hledisko. Jsou-li na něco dotace, je nerozumné je nevyužívat obecně. Peníz bude čím dál méně, s tím je potřeba se smířit. To znamená, pokud obec má možnost někde získat dotace, které jsou větší než 50%, tak je dobré prostě do těch věcí nějakým způsobem prostě jít. Jo? Jestli prostě mě to jako nepřijde hodně peněz, dáváme nejméně peníze, nebo obec, je to rozprostřený čase, to znamená děleno, já nevím, 3, 4 rokama a tak dále. Určitě bych z toho výjimul, že ta firma prostě bude něco soutěžit. Jo. Tohle není cesta, jak obec dokáže ušetřit. To znamená, podle mýho názoru z letitý praxe, nech připraví žádost o dotaci a tím to pro ně končí. Jo, většinou je to postavení tak, že vlastně oni ti zpracovatelé pro těch dotací vlastně nic nechtějí, protože to pak jakože na to zaplatí násobně potom. To je standardní postup. To znamená, teď neplatíte nic a pak nám dáte 120 000. No, úplně to není standardní postup, ale někteří to nedělají samozřejmě. Prostě já tvrdím, že to je obecně prostě existující postup. To znamená, pokud obec tohle chce dělat, nech to udělá. Podle mého názoru by měla tu smlouvu omezit tak, aby dotyčný zhotovitel v podstatě připravil tu soutěž nebo připravil žádost, pokud to dopadne, tak se stejně bude chtít nějaké peníze a pak se to bude standardně jako soutěžit. Třeba silama obce nebo silama tady masu nebo silama kohokoliv jiného. Jo, prostě dneska neexistuje soutěž. Buď si uděláte sami, pokud ji někde zadáváte, je to všecko připravené. A vy na to jenom koukáte. To je prostě reálný stav. Taková je doba. No je to tak, já vám děkuju, protože my jsme to vyzkoušeli na té Mohyle. My jsme 6 let žádali sami a mám zjištění, že kolegové, kteří přes agenturu, tak prostě to dostali a my jsme to nikdy nedostali. To, že jsme to dostali teďka v prosincu, tak je to fakt tím, že jsme byli pod čarou několikrát a zřejmě něco vypadlo, tak jsme byli na hranici. Jo?
Ale na tomhle případě se to opravdu ukazovalo to, co říkáte. Jako, že... Ale ať nejsou účastníci, pak se můžou účastnit soutěže jako běžný soutěžitel, že jo. Ale ať to není paušálně prostě tady z té smlouvy, že jo. Teď je to ale takhle na stole, já to teďka nezměním. Jako, a pak za sebe bych to vůbec neschvaloval. Za mě bych řekl ne. Protože jestliže se někomu takhle dneska vydáváte šanc, tak jste jako slušně narazi. To si myslím zase, že prostě to je příliš otevřený jako přípravě z její strany, jednoznačně. Takhle to je prostě. A ty pozemky konci podstavky jsou naše? Ne, jsem to říkal. Miketa. Se souhlasím. To je docela z Miketa. Tak ale to by třeba, aby to nebyl problém potom jako s tím projektem, že jo, jestli ta výzva je vypsaná, že to může být výsadba na cizích pozemcích. Tady bych jako byl velmi opatrný, protože většinou ne, to má být žadatel. jsem jim souhlasím. Když na druhou stranu, zase, jak říkáte, jestli potřebujeme zeleň, já si myslím, že obec má jako pole neoraný, že jo, obec má na svých pozemcích jako některé historické skládky, že jo. Je hezký, že já nevím, kdo stavil cyklostezku, asi Mohlevice, že? Obec tam má jako části pozemků, že jo, na tom je skládka stavebního odpadu, azbestu a podobně, že jo. Všichni kolem toho chodí, všichni se na to dívají. Jo, to znamená, já bych se radši nejdřív uklidil, než bych si sázel stromky teda. Jo, to samý na Mírovečku, že jo, tam je socialistická skládka v té strži, tam je všecko. Takže já bych za sebe si nejdřív uklidil a pak bych si sázel stromky, že. Před 8 lety jsme si říkali při nějaký příležitosti, že prostě u těch bytovek by se měly vysadit stromy, protože tam se prostě ponese hrůz dálnice, že. Stavba nějakým způsobem započala, těm stromům už tam mohlo být 8 let. Ty lidi budou vystaveni nějakému prostě vzdálenému hluku, který budou vnímat, takže já třeba za sebe, zase z tohohle hlediska bych neviděl jsem žádný projekt. Pokud ten projekt neřeší prostě nějaký jako hlukový odstínění tou zelení, tak aby to nebylo jenom hezký, tak to je málo. Neřeší, protože tam nejde sázet stromy velký. Všude jsou sítě a bývaly jímky. Tam je stromů snad 5-6, ani ne. To jsou prostě témata, které se z toho dají vypíchnout, které jsou jako zjevný, že jo, takže tolik můj názor jako člověka letitýho s dotacema a z pohledu spolupráce s nějakými obcema. Za mě prostě jako obec bych se nikdy nevystavoval podpisu smlouvy, kde dotyčný bude vlastně zhotovitelem podporu té výsadby a tak. To je špatné. Tam jsou jednoznačně utopený prachy. Ale zodpovídají za to zastupitel. Samozřejmě, já to potřebuji takhle. Kdy se musí podat dotace? No to je, tam dotace běží a musí se to podat. Kdy je deadline? Nevím, na začátek, to je prosinec. To myslí to upřímně, bez pochyby přistoupí na změnu na úpravu smlouvy. Nemyslí to upřímně, budou trvat na stávající smlouvě. Je to samozřejmě můj názor. Nejenom váš. Můžete na to odpadne. Nestane se nic horšího, než že to nebude. Že?
Hlasovat. Třetí usnesení. No, mám hlasovat. Zastupitelstvo Mírov schvaluje smlouvu na poskytování služeb dodávek v souvislosti s příležitostí čerpat podporu v rámci programu AOPK, OPŽP, mezi obcí Mírov, Mírov 47 a firmou Natura BD SRO, sídlem na okraji Veneslavín Praha 6, na program podpora přírodně blízkých opatření krajině a sídlech a prověře starostovým podpisem. Tam si bude pro. Proti? Zdržel? Okay. Číslo 11, smlouva na válečné hroby. Jak jsme tady o tom mluvili, v tomto bodě máme při záležitost, kdy každoročně jsme schvalovali podání žádosti, jak jsem říkal, dotaci na opravu památníku obětem první světové války a bohužel vždycky neúspěšně. A to, že jsem říkal 6 let, možná i déle. Ale to jsme podařilo najít agenturu, která by žádost podala za nás a přidali jsme k tomu opravu druhého pomníku na Polském Hřbitově. Kde se to zjistilo, že je v horším stavu než zmiňovaná kamenná mohyla. Tady mi deputovali, nebo dostala to tam, restaurátorský záměr s fotkama a věkem je to stavu. Teď to není moc vidět, že je to zakryté takovou falešnou deskou, smělé moty. V pondělí ale přišla dobrá zpráva, že jsme obdrželi po tolika letech snažení dotaci na kamennou mohylu, která by se měla příští rok tedy dělat. Přepracovala se smlouva tedy pouze na ten jeden objekt. A zkusíme to takto požádat prostřednictvím agentury. Nutnost úpravy je zřejmá z toho restaurátorského záměru, který už máme vypracovaný a který jsme si museli nechat zaplatit a bude samozřejmě podkladem k té žádosti. No, takže, jak jsem říkal, nikdo netušil, v jakém je to hrozném stavu, protože bylo to udělané někdy v roce 60 a v té době to teda tam takto stojí. Přečtu krátce atributy smlouvy. Příkazní smlouva mezi obcí Mírov, RP a dotace SRO, předmětem smlouvy. Příkazník se touto smlouvou zavazuje poskytovat pro příkazce poradenské, analytické a konzultační služby specifikované části zpracování dokumentů pro získání dotace této smlouvou na dobu určitou, specifikovanou v jednotlivých částech a příkazce se tímto zavazuje zaplatit odměnu upravenou v jednotlivých částech této smlouvy. Specifikace služeb. Službami se rozumí analytické, konzultační a poradenské služby pro zpracování žádostí o dotaci projektu s pracovním názvem Výrov, rekonstrukce památníků obětem fašismu. Příslušné vizie o podpisu této smlouvy. Článek 2 na příkazníka celková cena zaplnění do této části smlouvy je stanovena pevnými částkami nebo částkou vyjádřenou v procentech odvozenou od výše dotace, kterou je žádáno nebo která je přiznána. Stavec 2. Příkazce se zavazuje zaplatit příkazníkovi část odměny za poskytnuté služby o řádné přípravě a podání žádosti o dotaci projektu ve výši 20 000 bez DPH. Nárok na platbu této částky vzniká příkazníkovi dnem, kdy je žádost o dotaci projektu podána. V odstavci 3 příkazce se zavazuje zaplatit příkazníkovi část odměny za poskytnuté služby po schválení žádosti o dotaci a jen doporučení financování ve výši 45 000 bez DPH. Nárok na platbu této částky vzniká příkazníkovi dnem výběru projektu. Tolik asi z žádosti. Opět zastupitel mi k dispozici, tam se má někdo připomínku k tomuto
Pokud tomu tak není, usnesení bude, že zastupitelce schvaluje příkladní smlouvu mezi obcí Mírov 47 a firmou RPA Administrace SRO se sídlem Koupného 220 Brno-Líšeň na zpracování a podání žádosti o dotaci na rekonstrukci památníků obětem fašismu a pověřuje starostovým podpisem. Tam se jde pro. Tak, děkuji. A teď to bude zajímavé, jestli dostaneme tedy druhé po sobě dotaci přes agenturu. To je mě zajímavé. Výběr nájemce místního koupaliště. V tomto bodě máme takovou již přípravu na letní sezónu roku 2026. Právě v jarních měsících tohoto roku dobíhá smlouva současným nájemcům místního koupaliště. Obec vyhlásila již letos druhý záměr pronájmovat tento areál do dalšího období. Při prvním vyhlášení se zastupitelstvo nedohodlo, proto bylo vyhlášeno další kolo. Starosta jmenoval komisí pro výběr zájemce o pronájem tohoto areálu koupaliště, pověřil komisi, aby vyhodnotila nabídky a doporučila vhodného zájemce. Toto již proběhlo a dle protokolu z této komise zde mám návrh doporučení pro zájemce číslo 2. Zájemce byli dva. Asi přečtu jednak výzvu pro vstup do problematiky. Jedna, že zájemci byli dva. No. Takže záměr pro nájmu areálu přírodního koupaliště. Vymezení předmětu pro nájmu areál koupaliště se nachází v obci Mírov, vlastníkem pozemku je obec Mírov. Podmínky pro nájmu. Začátek pronájmu areálu od 1.5.2026. Nájem na dobu určitou 5 let s výpovědní lhůtou 1 rok. Výše nájemnou minimálně 800 Kč za měsíc. Provoz toho areálu koupaliště květen až září. Hospodu lze provozovat celoročně. Součinnost obcí, pomlčka nutnost zajištění prostoru ke konání kulturních akcí pořádaných obcí, Červenice, Majka, Dětský den, Švédská cesta, pro zajištění občerstvení na tyto akce. Nabídka musí obsahovat potvrzující profesní předpoklady dle zákona číslo 137/2006 sbírky, paragraf 54, potvrzující kvalifikační předpoklady dle zákona číslo 137/2006 sbírky, paragraf 53, všech kopiích a vlastní záměr o provozování dalším využití areálu, aktivitami pro návštěvníky. Dosavadní zkušenost a provozování koupaliště, hospody či podobné činnosti. Toliko výzva a nyní nabídky zájemců. Účastník zájemce číslo 1, vážený pane starosto, vážení zastupitelé, jako stávající nájemkyně areálu přírodního koupaliště Mírov si vám dovolí předložit záměr o provozování koupaliště v obci Mírov s cílem zachovat jeho provoz a zároveň rozšířit možnost využití areálu o sportovní, rekreační a kulturní aktivity. Mým cílem je zajistit dlouhodobý a stabilní provoz koupaliště, posílit atraktivitu areálu pro místní obyvatele turisty, rozšířit nabídku volnočasových aktivit, vytvořit kulturní a společenské centrum obce, rozšířit zázemí dětského kohutku na hřiště. Hlavní aktivity provoz přírodního koupaliště, údržba a hygienické standardy občerstvení, sportovní aktivity, provoz nohybálového hřiště, možnost konání nohybálových turnajů, rekreační využití, nabídka plochy pro stanování a přespání, cyklisté, turisté v závorce, kulturní akce, letní kino, společenské akce. Přínos pro obec, zvýšení atraktivity obce pro turistické cíle, posílení komunitního života v obci, rozšíření kulturní nabídky. Dosavadní zkušenosti, provozování hospody, 14 let provozu místní hostinec Podhradí, provozování areálu koupaliště, 9 let provozu místní koupaliště, pořádání menších kulturních akcí, schopnost komunikace s návštěvníky a vedení provozu. Realizací tohoto záměru vznikne multifunkční areál, který bude dlouhodobě přínosem pro obec i obyvatele. I nadále jsem připraven
Připravena spolupracovat s obcí na organizaci koordinaci akcí, průběžně informovat o stavu a provozu areálu, plnit všechny povinnosti spojené s řádným užíváním pronajímatelného prostoru, zároveň souhlasím s podmínkami požáru, mimo jiné zvýší navrhované nájmu 800 Kč na měsíc. V rámci dosavadního provozování koupaliště nebyla zaznamenána nespokojenost ze strany návštěvníků ani ze strany vlastníka areálu obce Mínov. Areál byl udržován v čistotě, pravidelně opečováván a zároveň docházelo k jeho postupnému zkrášlování, zejména prostřednictvím výsadby a péče o zeleň. Tyto kroky přispěly pozitivnímu vnímání koupaliště veřejnosti a posílení jeho atraktivitu. Měli jsme i několik kladných recenzí na sociálních sítích a ve vysílání Českého rozhlasu. Podepsána to mě Alena Čanecková jako první zájemce. Zájemce číslo 2. Záměr využít koupaliště. Dobrý den, jmenuji se Josef Bartoš a po hostinství se naše rodina pohybuje už více než 30 let. Za ten dlouhý čas jsme vybudovali nádhernou hospodku a rád bych se pokusil pozvednout a zkrášit naše koupaliště. Základem je koupaliště, což zahrnuje veškeré s tím spojené práce, nabízí se tam i vybudování malého místa pro stany a káven. Dále bych vypíchl zatím nemoc dobře udržované autokové hřiště, za kterým se podle mých informací sjíždějí sportovci z nedalekého Monska. Co se týká pořádání kulturních akcí, máme bohaté zkušenosti s pořádáním kulturních akcí, jako například Římanské gladiátorské hry, šipulky a pořádání nejrůznějších benefičních koncertů a obchodnického divadla. Co se týká samotné hospody a hodiny, máme my jako rodinná heslo cítí spokojený zákazník je základ dobré hospody. Máme spoustu kamarádů showbiznise a tak určitě někteří návštěvníci budou rádi, že se může čas od času na Mírov zavolat i nějaká známá osoba, což nevylučuje i pořádání malých odpoledních koncertů. Samozřejmostí je i spolupráce s obcí, kde plně jdeme vstříc. Zavědací dobu na koupališti určitě budeme dodržovat do 20 hodin přes týden, abychom nerušili přilehlé domy, kde bydlí lidé, kteří spávají do práce. Nájemné bych stanovil na 2000 Kč měsíčně. Po dohodě s jedním z vašich zastupitelů jsem se rozhodl podpořit částkou 50% z výnosu váš jediný spolek SPO Mírov. Podepsal pan Josef Bartoš, 84. Tak, to tak k tomu. Jak jsem již říkal, komise doporučila zájemce číslo 1. Toto těmto doporučí a poprosím o názor diskuzi k tomu, pokud bude nějaká. Já bych chtěl něco k tomu říct, ale poprvé to nechám až po hlasování. Vždycky mluvím před hlasováním a rád bych to až po hlasování. Děkuji. Jako občan se zeptám, co vedlo komisi k tomu vzít nájemce, který nabízí méně peněz za stejné období. Znamená, čím to mělo převážit, zdali teda byly nějaké reference, další toho druhého zájemce, nějaké informace k tomu. Nicméně, já jsem se pouze zeptal na zdůvodnění jako komise, že jo? Tak předpokládám, že komise byla z řad zastupitelů, takže jistě jsou schopni říct, co bylo za... Znamená, jestliže na výzvě nebo na poptávce, na provozovatele nebyly stanoveny hodnotící kritéria s nějakýma procentama, tak pak musela komise k tomu zaujmout nějaké stanovisko. Tečka. A to by měla říct, že jo? Přičemž já na koupaliště nechodím, takže se ptám, tak jestli vám jde o kritéria, tak tam bylo hodnocení nabídek, výše nájemného 40% a vlastní záměr na provozování s dalším využití areálu aktivitami pro návštěvníky 60%. Já vůbec jako nechápu tu diskuzi. My jsme ten záměr věsili, tuším, někdy o prázdninách poprvé
Takhle. To, jak to funguje, to koupaliště, já si myslím, že to bylo za mě v pořádku. Jestli k tomu měl někdo jakoby výhrady, nikdy se nezavděčíte nikomu. Na základě toho jsme to tady probrali, ty žádosti byly dvě. Jednu nanesl pan zastupitel, druhá přišla poštou nebo asi přes maminku, nevím, nebo ty. A to se nedohodlo. Tak se udělalo nový výběrový řízení. To výběrové řízení spočívalo v tom, že jsme všichni podepsali prohlášení, že nemáme žádnou vazbu na toho daného člověka a že jsme podjatí. Že tím pádem nebudeme někomu natočovat. Já s tím problém nemám, já jsem měl jasno už na začátku, protože chci, aby to bylo funkční, aby to bylo ověřené. Já si myslím, že za ty leta je tady určitá důvěra, funguje to. Já si myslím, že problém nebyl, ba naopak. Sociální sítě mají velkou sílu a my byl zviditelněn právě koupalištěm a provozováním. Načež teda pana Bartoše neznám osobně, určitě ho nebudu nějakým způsobem zhazovat, ale na to, aby po dohodě s zastupitelem nabídl 2000 nájem, jako trošku to taky nepůsobí úplně košer. A z toho důvodu jsme se rozhodli takto. Jestli samozřejmě každý má to názor, můžete si dát názor každý sám, ale za mě, aby zastupitel nosil a tak tlačil, aby to někdo vyhrál, je podjatost. A my jsme to podepisovali, že nejsme podjatí. A v žádném případě jakkoliv vázat na toho člověka. Bohužel z toho důvodu nebudu ani zmiňovat střet zájmu. To nemám, bylo mi to zakázáno. Že by se pak mohli dít věci. Pokud zase prostě v tom zadání má být, že to bude předáno, prostě... Jako ve finále, my jsme... Pardon, ještě jenom dokončím tu myšlenku, abych to nezapomněl. My jsme to na základě toho vlastně i doporučili a pustili jsme to dál, byť při naší diskuzi další. Jsme neskontrolovali úplně ty podklady a chyběl výpis ten rejstřík trestů plus ještě nějaký oprávnění k tomu provozování, takže stejně byt tak by měl být vyloučen v tom druhém kole. A my jsme to přesto doporučili jakoby dál, pojďme to prohlasovat, pojďme hlasovat. My jsme jenom vybrali. Do dalšího na zastupitelstvu. Stačí tak? Jasně, no, já jsem jenom chtěl vědět, když bylo sděleno, co se nabídlo, tak se ptám, na základě čeho se uspělo k závěru. Samozřejmě, jestli je tam nebylo v tom psání, že to má dodat zapečetěný v obálce, kde si co si, tak ne, mělo by to tam být, pro příště řekněme třeba i obecně, pak se zabrání tomu, že někdo něco nějak, a pokud k tomu nebyl pak souhlas s notama nebo souhlas s notama, no, tak se to vyřadí nějaké řešení. Proti tomu nic, že peníze nejsou všechno samozřejmě, no, takže vždycky je potřeba tam vidět to místní nějakým způsobem. Jo. Jenom aby to bylo obhajitelné, aby to bylo zřetelné. To je všechno. Děkuji. Tak, děkuji. Ještě někdo? Děkuji, to všechno. Navrhuji teda usnesení, které bude zastupitelů Mirov navrhuje na doporučení výběrové komise podepsat nájemní smlouvu s uchazečem číslo 1 paní Lenou Čaneckou. Tam se dá pro. Proti? Držel? Děkuji. Já bych si dal slovo, můžu? Já jsem říkal, že budu mluvit až po. Můžu to nechat na diskuzi? Ne, na to zapomeňme. To je takový. Já bych chtěl jenom uvést na pravou míru, proč jsem nemohl mluvit, proč jsem nemohl ovlivňovat lidi, kteří teď hlasovali. Jedná se tady o nějaké koupaliště a propíraný 3 měsíce jak obcí, tak místní povolář. Kdo to bude, co to bude
jestli se někdo přihlásil, kdo se přihlásil. Jenom bych chtěl být na pravou míru. Nikdy v životě jsem neřekl nic proti paní Čanecké, která provozuje. A vždycky jsem vychvaloval, že to dělá dobře. A koupaliště jako takový se mi prostě líbí a nemám s tím vůbec sebe menší problém. To, že se tam přihlásil druhý, nebo tak, začneme úplně od začátku. Při prvním výběrovém řízení jsme tady seděli a už mi bylo divný, když místo starost tak mě naznačil Markovi Zlínskému, že by si měl uvědomit, pro co bude hlasovat. Protože když nebude hospoda, ale když nebude koupaliště, nebude hospoda. To říkám, co to dostal. Co si bereš mě do huby, prosím? Marek, To říkám, nebo... tak omlouvám se, já vím, že tak jste si seděli. učit myšlenky Omlouvám trošku. se, tak ty. A nevykládej, že neříká nic proti Aleně, nic vykládá, že kvůli Aleně tam přestávají chodit lidi. Takže ty tady veřejně lžeš? Počkej. A ještě říkal před 2 rokama v Jako? kuchyni, mě tam vyhrožoval, jestli nepustím koupaliště, že mi napálí 20 000 nájem. To jsem viděl. To jsem viděla, slyšelo to Marek Wolfů. Teraz si toho bylo, vyhrožoval mi tam před Pitulkou ještě, mála jste se tam pobili. Štěpáne, nevím, co jsem ti udělala. Nikdo ti nic neudělal, nechodíš tam 2 roky, Počkej, co udělal? Počkej. Já jsem ti něco udělal. Ne, špatně jsme se asi pochopili. Tak proti nám kopeš? Ne. Jsme to Jestli nikdy kopeš nedělali. proti půlce dědine, tak kopeš. Ale já jsem si s tebou nic neudělal. Ale ne. A že jsi najednou tady tak otočil. 3 roky, 4 roky. Říká to půl Mírová, že si lidi kupuješ. A je s těma, co sedíš u piva. To je vaša věc, to je jedno. Tady byste měli kopat dohromady, Štěpáne, Vy ne? se navzájem sedíte u stolu a pomlouváte se. A ne, kurva, tady My toto. jsme ti nic neudělali. My to tady máme 10 let, ty tady chceš nakvedlovat nějakého borca, na co? Nelíbilo se ti to, říkáš, že jsi proti nám nic neměl. A najednou je to tady tak. Já jsem tam 10 let něco nechal. A nikdo nepřišel a nepomohl. Všechno jsem to dělal já. Tady řešit stromky, jestli budeme hlasovat. Končím tady tu diskuzi, jeden další bod. Omlouváme Ještě se, máme děkujeme. další body. Děkujeme. Jo, díky, mějte se. Já si neuvědomuji, že bychom si něco udělali. Ale Vůbec ne. Adélu jsem tě tam dala. dobrý. Vůbec ne, já nevím. Můžeme se někdy potkat. Bod číslo 13. Naschledanou. Tak děkuji. Přistupujeme bodu číslo 13. V tomto bodě schvalujeme nový ceník nájem v rámci umístění hrobových míst na místním občanském hřbitově. Poslední takový ceník byl schválen v roce 2006. Platný ceník, jo? Od té doby 2006. Během této téměř 20leté doby se mnohé změnilo. Zjevně legislativa nám neustále ukládá, zejména legislativa nám neustále ukládá přizpůsobit vnitřní předpisy o cenovým zákonům. Tato skutečnost se promítá i v tomto případě. Pro přibližení asi přečtu návrh nového ceníku, Ceně nájmu hrobových míst a místní hřbitov Mírov. Hrobové místo cena za nájem hrobového místa je tvořena nájmem pozemku a ze služeb nájmem spojených a vždy předmětem smlouvy o nájmu hrubového místa a je vždy předmětem smlouvy o nájmu hrubového místa. Cena je splatná jednorázově, předem na dobu 10 let. Odstavec 1. Cena za nájem pozemku hrubového místa. Tato cena je regulována výběrem Ministerstva financí České republiky číslo 1 2025 ze 21. listopadu 2024, kterým se vydává seznam zboží s regulovanými cenami. Maximální nájemné z pozemku pro hrobová místa v obcích do 25 000 obyvatel, když to bylo 500 000, nějak to sjednotili do 25 000 obyvatel, činí 24 korun za metr čtvereční a rok. Nájemné pro náš hřbitov jsme stanovili na hrobové místo 8 korun. Cena služeb spojených s nájmem hrobového místa, stavec 2. Cena služeb zahrnuje podíl nákladů na služby, které jsou dle zákona číslo 256/2001 sbírky. O pohřebnictví platné není nutné k zajištění řádného běžného provozu celého pohřebiště. Služby s nájmem spojené představuje například likvidace odpadů, údržba sečení zelených ploch, opravy údržba vybavení pohřebiště, provoz správy pohřebiště a vedení evidence.
cena služeb s nájmem pro obec Mírov v následujícím období činí 72 korun v rámci čtvereční za rok, připočteno 8 korun z ceny pozemku. Celková cena poplatku na pronájem rodového místa tedy činí 80 korun za metr čtvereční a rok. Toliko z návrhu, zastupitelé měli k dispozici, někdo dotaz, připomínku k tomuto. Stále smlouvy doběhnou a to bude platit. Co jsou už smlouvy platné, tak ty budou dojíždět. Ty doběhnou a pak jak skončil. Já bych to smlouvu. Možná pro upřesnění 53 korun bylo. Jo, já bych. Pokud má usnesení bude, že zastupitelce Mírov schvaluje nový ceník nájmu hrobových míst pro místní hřbitov Mírov s platností 2026 v předloženém znění. Tam bude pro. To musí dobíhat. To musí dobíhat. Bod číslo 14 žádostí, mám tu jednu žádost. V tomto bodě máme žádost opakující se, když jsme měli v loňském roce. Žádost odvoláváme pro seniory z Mohanice, kde je ubytován náš občan pan Koučaj. Při dotazu na pana ředitele Junka jsem dostal informaci, že obce přispívají, pokud klient zůstává jejich občanem, což takto je, pan Koučaj dostává natrvalé bydliště na Mírově. Přečtu krátce tu žádost. Žádost o finanční podporu, vážený paní starosto, vážení zastupitelé, obracím se na vás jako zástupce domova pro seniory a pečovatelské služby Mohanice, příspěvkové organizace, žádosti o finanční podporu. Pro zajištění kvalitní péče a naplňování potřeb našich uživatelů získáváme finanční prostředky z MPSL České republiky a od zřizovatele, což je město Mohanice, a malou měrou od klienta. Tyto prostředky však nepokryjí všechny náklady spojené s provozem a potřebami klientů. Snažíme se proto hledat možnosti vícezdrojového financování a věříme v souladu a podporu ze strany solidaritu a podporu ze strany obcí. Jejíž občané v našem zařízení nacházejí zázemí. Péče o občany je základním posláním každé obce a právě tato péče se může projevit i podporou seniorů, kteří potřebují pomoc a využívají pobytovou i terénní sociální službu poskytovanou naší organizací. V roce 2025 jsme poskytli a poskytujeme sociální služby vašim obyvateli, a pánu Kaučajovi, Víte Mírov, není to číslo popisný. Dovolí si vlastně to požádat o příspěvek, který bude realizován formou darovací smlouvy. Vám poskytnuté prostředky budou plně využitý k uspokojení kulturních a společenských potřeb našich uživatelů. Velmi si vážím vaši ochoty zvážit naši žádost. Předem děkuji za citlivé posouzení výše případného příspěvku. V případě kladného rozhodnutí zasílám přirozeně této žádosti návrh darovací smlouvy k vašemu případnému projednání. Toliko ze smlouvy. Zastupitelé měli k dispozici, má k tomu někdo dotaz připomínku. Pokud tomu tak není, dám hlasovat a usnesení bude, že zastupitelstvo obce Mírov schvaluje darovací smlouvu mezi obcí Mírov, 47 a domovem pro seniory a pečovatelskou službu Mohanice, Metkova 419 Domové Mohanice, ve výši 4 000 korun, to jsem možná ještě neříkal, že to bude 4 000 korun. A pouze starostu jsem tam si pro. Patnáct různé. Vidíme se do finále. V tomto bodě snad jen za mě krátká rekapitulace prošlých dní a pozvánka na chystané. Dělám to takto vždy, tak jen krátce. Poslední naše velká tradiční akce rozsvícení vánočního stromu, která probíhala v neděli. Pořádající zastupitelé bylo nedělní rozsvícení, jak jsem říkal, u budovy bývalé
bývalé základní školy. Letos to bylo již po páté, ten strom tam byl vysazen záměrně a do budoucna by zde měl vzniknout tzv. Komunitní prostor pro setkávání a pořádání obecních věcí napříč rokem. Věřím tomu, že se to jednou podaří a že se budeme potkávat častěji zde. Doufám si říci, že v rámci našich možností a s přispěním účinkujících se to podařilo. Poděkování patří všem, kteří se na tomto podíleli. Převážně teda dětem z mateřské školy a první učitelkám a jistě i expertátorům. Jistě jsou tam také rezervy, například v tom ozvučení, jak jsme se bavili s Markem, tak to zkusíme nějak příště vylepšit. Dále nás čeká ještě jedno milé setkání s našimi seniory 12.12., které děláme každoročně v tomto vánočním čase, což je zároveň pozvánka pro přítomné, pokud jsou, takže tím jste zváni. Aspoň nějaké zastoupení. Dále jestli některé z vás bude zajímat investiční akce, které v závěru roku dobíhají. Takže ty největší doběhly. V pátek 28.11. se přebíralo dílo do komunikace. Paní Kramářová, ta už odešla, že? Takže to bylo protokolálně předáno. Jsou tam nějaké drobné vady. Nebránníci provozu, jako je třeba vodorovné dopravní značení invalida, které bylo zapadlé sněhem. Uděláno srovnání skládky, ta si myslím, že už je srovnaná. Dokončení terénních úprav a dodávka 20 kg semene pro jarní osázení. Současně oprava střechy na budově bývalé základní školy, to jste si určitě všichni taky všimli, že probíhá. Tam se to stihlo také úplně na poslední chvíli teda s tím sněhem, takže dílo je hotovo, předáno. A jenom jako dovětek, že se tímto za posledních 15 let podařilo opravit všechny střechy na obecních budovách, kromě bývalé hasičárny samozřejmě. Zde nás teda čeká velké rozhodnutí, co s tou budovou jako takovou vůbec do budoucna, protože tam opravdu není záměr žádný. Jak jsem říkal, předávky proběhly bez velkých problémů a stavby jsou připraveny k užívání. Platí zde klasické záruční doby. To je tak asi za mě všechno a dávám prostor pro případné dotazy. Poděkovat. Ano, chtěla bych poděkovat členům klubu 50+ za upečení cukrových vánočních stromků. To poděkování, které u nás starostu chybělo, ale zřejmě v základě těch informací dneska to možná zapomněl. To se byla ty, tak by to řekl já. Hlavně, když na to funguje. Jo. Myslím si, že mělo dobrý odhlas, takže díky moc za to. Samozřejmě to řeknu ještě tady v klubu. Já jsem to vzal tak ale. Vypíchl jsem to ty děti. Ale děkuji za upozornění, jako samozřejmě souhlasím. Jo, jako věnovalo se tomu dosti času, dosti práce, tak bych to chtěla vypíchnout a děkuji moc. Jinak v úterý v rámci klubu 50+ budeme dělat takovou malou mini dílničku. Bohužel se to letos ten advent trošku posunul, tak jsme se věnovali před prvním adventem pečení a ta dílnička bude prostě až v úterý, takže kdo bude chtít, tak samozřejmě byste vítáni, můžete si přijít něco vyrobit na Vánoce. Větvíček bude dost. Větvíčky zajistí tady pan starosta. Teda ještě to nevěděl, chtěla jsem to požádat potom, ale tak když už jste to řekla, tak určitě bude dost, vždycky je dost. Možná by to dalo spíš do SMS, ale něco na krátkou. Jo, poprosím. Od 4 hodin. Děkuji. Tak já bych se chtěl jenom opravdu krátce vrátit ještě k tomu koupališti, bych vám vysvětlil, proč si myslí paní Čanecká, že jsem proti ní před dá se říct už hodně lety. Jsem tady na obecním zastupitelstvu říkal, že by bylo dobré, kdyby si to koupaliště spravovala sama obec. Ne paní Čanecká, ale obec, aby to spravovala. Zaměstnala
nikdy nebylo k tomu ani uši, ani oči. Jak jistě víte, tak vždycky řeším finance pro obec, finance. A ta částka 20 000 korun byla v kontextu ve větě. Říkal jsem, že obec by mohla mít vyšší nájem na to koupaliště a zastupitelé řekli, že je to blbost, že buďme rádi, že tam je za tu 500. A já říkám, tak jestli chcete, tak já vám do toho hodím vidle, udělejte nový výběrový řízení, já vám nabídnu 20 000. Za to tam stojí. To byl kontext té větě. Nikdy jsem nikoho nevyhazoval. A i teď musím říct, že pan Bartoš je se mnou něco do rodiny, proto jsem nemohl tady ovlivňovat, nemohl jsem tady nikoho lanařit. Ale 1200 korun pro lidi, kteří to odhlasovali, je málo peněz nebo moc peněz. To je rozdíl mezi 2000 a 800 korun. Přál bych si, aby každý z těch, co hlasovali, pokud se budeme bavit jenom o té částce, byl bych rád, aby každý z těch, co hlasovali pro, nějakým způsobem donesli tady 1200 korun, protože pokud pro ně není 1200 korun moc, tak ať každý měsíc donesou 1200 korun, což se nestane. Ale jenom bych chtěl ještě vypíchnout, a to je Marcikovi. Byl bych rád, kdyby si zkontrolovala veškeré platby, které se uskutečnily v rámci koupaliště. Jenom bych chtěl vypíchnout jednu takovou věc. My se tady rok zpátky, kecám 2 roky zpátky, jsme se tady hádali, jestli dáme na rekonstrukci 10 000, 20 000, 50 000 prokazatelných peněz. Jestli to vložíme do toho, nebo nevložíme. A já jsem pořád zmiňoval, že ta částka mi nevadí, ale smysluplná, aby to mělo nějakou hlavu a patu a aby se tam jako prostě nenatírali budarma každý rok ten bazén jakoby celý. Tak bych chtěl právě jako zmínit, asi to nevíte, já vám to řeknu, 80 000 korun stálo koupaliště tenhle rok 2025. Je to moc nebo málo, to nemusíme ani zpochybňovat, já si myslím, že je to málo. Koupaliště by potřebovalo určitě narvat daleko víc peněz, aby to bylo v světu. Ale určitě vás zarazí za co. Tak štěrce, no tak jejich je asi 30 těch štěrců, tak budíš tam. Kotouče, i tyčky na natírání kupuje obecní úřad, nebo paní Čelenská si to nechá proplácet. Můžeme zpochybnit lodní lak, budíš asi zřejmě na studii na židle, ale dobrý. No a pak tady máme žádozdornou barvu. Nevím, na co na koupaliště je žádozdorná barva. Jediný, kde bych pochopil, že by mohla být žádozdorná barva, je na udělení, ale tam není. A poslední taková trošku větší částka je, že platí obecní úřad i chemii. Chemii, jako myslím, roztoky, chloršoky a tady tyhle věci. A není to za málo peněz, třeba za 18 000. Takže paní Čanecká si pronajme od nás za 500. A my doneseme 18 000 na její provoz. Možná, jak bych si nechal udělat obrázek. Nebo nám to vysvětlíš ty, jestli je to správně nebo dobře. A jde ti konkrétně o co? Co teda konkrétně chceš, aby jako finanční výbor, já to nebudu... Já nevím, jestli... Já mám jako posuzovat, jestli má plechovka barvy, žádozdorné, byla napřená, já nevím, na krpka, nebo na co? Mě zajímá... Co konkrétně po mně chceš, nebo po komisi? Já bych chtěl zdůvodnit, proč platíme chemii. Já ti mám zdůvodňovat, proč paní Čanecká chce zaplatit z obce chemii?
Tak pane starosto... To asi úplně Ne. předmětem finanční kontroly. Já vím, ale dobrý, já to dávám tobě, tak opačně, vynechám tebe. Můžu se zeptat, proč platíme paní Čanecké? No, proč by to neplatili, tak je to materiál a je to provozní záležitost. My od dneška budeme platit veškeré ty chloršoky a veškeré ty chlorancolny a takovéhle věci? No všechny ne, tak je to částečně. Je to, tak částečně, tak 18 000 korun je možný, že je to částečně, ale... Zase tady s tímhle židle, jestli můžu, předpokládám, že existuje smlouva, v té smlouvě je jasně napsaný, co je předmětem nájmu, co si platí nájemce sám, co platí obec. To se mi přijde jako tady úplně zbytečná diskuze, to znamená, vemte smlouvu a podívejte se, co je... Ne, já jsem se na ní díval, tam nic není napsaný. No tak pak je to... Proto se ptám, jestli ukazujeme smlouvu. Tomu, aby smlouva byla jiná, nebo je Bude nová smlouva. Pak ale tam to musí být napsaný, že jo, nebo jinak samozřejmě je to obecní majetek, ale je tam nájemce, to znamená v podstatě ve smlouvě musí být napsáno, jestli nájemce si hradí běžný opravy sám nebo nehradí. Do kolikatí? A do jaké částky a od jaké částky na to potřebuje souhlas starosty a od jaké částky na to potřebuje souhlas zastupitelů a tak dále. Tohle mi přijde jako taková jako... Já když to není v té smlouvě, tak já jsem se chtěl zeptat odůvodnění. Pak souhlasím, že není to ve smlouvě, tak je to jako problém, protože v podstatě někdo musel se rozhodnout a musel jako říct, že to zaplatí obec a pak má za to zodpovědnost. A zodpovědnost máme, jako jo, to je pan starosta. Jenom jsem se chtěl zeptat, proč. A na to mi nebylo zodpovězeno. Proč? Mně stačí proč. To, že na to máte pravomoc, to máte. V hospodě vám říkáme večerníček, jakoby, že s těma penězama tak házíte. Jo, a to není urážka. Ale já se ptám proč. Jestli to má nějaký vyšší smysl, nebo... Ne, protože jste chtěli. To stejně zpátky nemáte, co s tím jako jak řešit. Jo? To znamená, pro zastupitele v podstatě vzniká úkol, že nová smlouva bude precizovaná tak, že prostě bude jasný, co se může nebo nemůže platit. Že? Na straně druhé, řekněme si otevřeně, žádná obec není příkladem žádného hospodáře. To znamená, pouze soukromý majetek dokáže prostě hospodařit tak, jak by chtěla obec, ale obec takhle nikdy hospodařit nebude. Ale mohli bychom se aspoň trošku přiblížit, ne? Mohli bychom se snažit blížit samozřejmě, ale nikdy se jako k tomu nepřiblížíte. Tak blízko, jak by si třeba každý stál nebo tak. No. Takže já spíš vnímám problém jako smluvních vztahů, který zřejmě jsou nastaveny špatně a pak by se to měla obec spíš sjednat právníka, který udělá opravdu smlouvu takovou, že bude nespochybnitelná a bude jakoby nespochybnitelná ze strany, já vždycky říkám každému zákazníkovi, musíte chránit hlavně sebe. Jo. Takže já bych řekl, aby se chránila hlavně obec. Jo. To znamená, ten, kdo to podepisuje, ten, kdo to o tom hlasuje. Není to o tom, že obec by to neměla platit, ale jde o to, jestli má vždycky k tomu ten základ, že můžeš. Aby jsme předešli, děkuji moc. Přeskočíme téma, jak to můžeme ukončit. Ne, tak to není jako, to je obecně, že jo, tak děkuji. To takhle vidět, že jo. Díky moc. Já bych chtěl akorát veřejně požádat pana starostu ohledně silnice u řadových domů, aby pečlivě si přečetl předávací protokol o částce, protože jsem mu posílal, že je tam spousta méněprací a byl bych rád, aby je promítl firmě. Než to zase zaplatí, než to budeme zbytečně vymáhat přes policajty, zase budeme se ne soudit, ale budeme, no je to potom zbytečný. Ale veřejně vám to říkám a psal jsem vám to ještě před, je na to mail a psal jsem vám to ještě předtím. Před podpisem předávacího protokolu. Tak ale pan dozor stavební čeká na to, že mu to dá, uděláte ty položky, které jako myslíte, že tam nejsou. Mě si někdo ptal? Ptal se mě někdo?
Mě se někdo ptal? Ne. Před odjezdem, protože jsem odjížděl mimo republiku, před odjezdem jsem vám napsal mail. Dodnes jsem se s nikým nebavil. První nějaká Vy jste tam informace. napsal, že některé položky se na ně ještě podíváte a že dáte vědět, a to jste nedal vědět do teďka. Tak, položky, které jsem uvedl, ty jsou dané. Chtěl jsem přepočítat znovu metry čtvereční. A tam nebyly žádné položky u vás. Chvilku. Prosím ještě jednou kontrolu výkaz vyměr díky velicím zaměření. Není možné posoudit dodělávky, které měly dodělat od minulého kontrolního dne. Poslední moje. Poslední naše. Jednička, osivu, druhá, zeměna pro terénní úpravu, třetí. Osivo je vyřízený 20 kg osiva. A prosím ještě jednou kontrolu výměr díky geodetickému zaměření. No to je provedený. Všechno je provedený? No geodeticky skutečně zaměření stavby je provedený. Když nám geodet změří silnici a řekne, že silnice nebo kostky mají 195 metrů, tak proč firma nám účtuje 235 metrů? Takových položek je tam dost. Dále bych se chtěl zeptat, kde je tam promítnuto obecní obrubníky, které jsme dodávali stavbě. No a jak to mají být měry? Když mám 500 metrů, z toho 100 metrů obrubníku jsem dostal od obce, tak práce je daná, to je jasný, a 100 metrů obrubníku jako dodávku přece umažu. A když podle geodetického zaměření mám tam 500 metrů, nemůžu fakturovat 500 metrů, protože 100 jsem dostal od obce. To jsme dostali, jakoby to jsme jim věnovali, ne, se tam, to jsme jim věnovali, nebo... Ty vycházíš z reálných čísel, nebo si... Ne, teď pro Ty si příklad. zase vymýšlíš. Ježišmarja, tak... No, tak jako tak... Reálný. Pokud něco chceš reklamovat, Ne, nebo s nějakým způsobem znevažovat, nebo nějaký připomínky máš, tak vychází z reálných čísel. A proč tady vykládáš o 100 obrubnících? Protože 100 obrubníků stojí sakra více jak 20 obrubníků. I kdybychom tam položili, i kdybychom firmě dali jenom jeden jediný obrubník, tak já ve výkazu výběr chci vidět ten jeden jediný obrubník. A proč tady? Proč teda nekomunikuješ dozorem? Jako předseda stavební a bytové komise. Hej. Vždyť všechny papíry v té stavbě máš. A dozor se tě vždycky ptá, jestli máš nějaký problém s tím. Ještě jednou připomínám. Já to nechápu, jako tady toto. Ještě jednou připomínám, že jsem jasně řekl a poslal jsem vám, co bych chtěl ještě prověřit. Ano, vyměli. Ano. To je asi, já nevím, jak to zaměřuje ten geodet. Jestli je to s tím kolečkem, nebo jestli to... Já si myslím, že mě tady někdo pochválí, že hlídám stavbu a Ale finance no, obce, ještě, ale ne, to se bude kopat. Nekopeme. Jako problém by měl být v první řadě ten dozor, jo? To samozřejmě, proto říkám, že s tím má fungovat, jestli tam je nějaký problém. Já za sebe bych se dozora zeptal, zdali souhlasí s výměrama tak, jak jsou daný. Pak bych si to šel přeměřit a nechal bych ho to zaplatit. Že? To je jednoduché. No, ten dozor za to zodpovídá, za ten stav. Proto jsme si ho brali, proto jsme ho zaplatili. Dejte pojďme dozoru a dozor řekne, že to tak je, že jo?
Jinak samozřejmě obecně platí zase, že pokud někomu dávám něco svýho, musím to mít ve stavebním deníku zapsaný, minimálně, že teda jsem si dodal na stavbu prostě svoje věci. Pokud jako neděláte takové věci jako standard, tak pak samozřejmě na konci bude problém vždycky, že? Proto si, to je velká akce, ta cesta je za 4 miliony, proto jsme si ten stavební dozor vzali. Jo, a ten stavební dozor za to zodpovídá. Pokud teda něco nebude sedět, tak stavební dozor nese kůži na trh. Přece. No, to je zapsat do stavebního deníku, že prostě se vším jako souhlasí, co je fakturovaný, a pak samozřejmě mu řekněte, kde je 100 metrů našich obchodníků, že? No. Tak pokud už nic nemáme, tak já vám děkuji a ukončuji veřejné zasedání. To a ještě